Zdravím všechny, vítám vás zpátky, máme už konec turnaje v Budapešti a já jsem si pro vás dneska připravil 3 deky, který jsem vlastně v Budapešti hrál, a to máme první dek Pekka, had, potom máme 3 muškety a potom na závěr máme graveyard, takže si vyzkoušejte ty všechny 3 deky a dejte mi když tak vědět, jak se vám tyto deky hrály. Jdeme na to. Jinak tohleto je přetočený video, takže to točím týden předem, protože nevím, jak to budu stíhat příští týden. Tento týden, co vychází tohleto video, protože se připravuju vlastně na V4 a doufám, že ta V4 dopadla dobře. Jdeme na to. Jdeme pomalinku, čekáme, co bude hrát soupeř. Víme, co hraje soupeř teda už. Nevím, jestli to je zrovna ideální raketovat, ale OK. Lognem to krásně. Soupeř hraje logbait teda, ještě tam bude princes, bych řekl. Tak miner se do toho pustí. Jej to. Dobrý, dáváme ten 8 velký damage tam, kam chceme. Tam damage dáváme. Tyjo. Jsem strašně dlouho neviděl logbaits. Logbaits infernem. Ježišmarja, tohle to nezabije na ránu. OK. Aha. To ani přestali bránit. To. Budeme vlastně hrát. Budem to hrát na poison. Chtěla raketa. Zničíme a jdeme na to. Jdem pushovat. To je naše jediný způsob pushování. Který tu máme. OK. Veselok. Lock. Super. Připravím si takový menší push. A zase náš push. A vidíte, to je jediný způsob, jak můžeme pushovat, dá se říct. OK. Tentokrát to nebudeme bránit logem, ale to znamená, jo, dobrý. Wow, už to jede na nás. Už to na nás jede jenom. Okay. Co znamená pro nás jenom jednu věc. Oh, to má šípy ještě. Okay. Takhle to lagneme. A jedeme tam push takovejhle. Yes, ej, bylo by to být GG. GG. OK, vyhráli jsme to tak, jak jsme to plánovali přesně. Tak jsme to dali s tímhletím deckem. Je to takový, že fakt s ní musíte hrát opatrně, musíte zjistit, co hraje vlastně soupeř. No a potom tu máme další 2 deky, graveyard deck, úplně taky, ten je ještě těžší ten graveyard deck. Když tak vyzkoušet tam ten deck a my si vyzkoušíme teď graveyard. Graveyard musíte fakt dobře odhadnout, kdy to máte dát. Někdy můžete vlastně pushovat i bez toho, abyste dávali vůbec, ježiš, co to bylo. Co nám zkouší soupeř? Tak tohle to vůbec nechápu z jeho strany. OK. Co to dělá? Úplně zbytečně dává všechno na nějakou změnu. Já vůbec nechápu, já teď můžu třeba dělat třeba, já nevím, můžu dělat toto. Tohle, a to je jako naše kombo, toto. Wow, ale to jsme nestíhali včas. Teď nám to zabije teda Gianta, ale tamhle je prostě celý graveyard. A soupeř nemá... Šipuje mě. OK, GG. To jsem nepochopil vůbec, co to hraje soupeř. OK. Já to vůbec nechápu, co se děje. OK, jo. Se dělá super.
Fakt to nechápu už. Říkám, že to... Nevím, jestli se hraje seriózně, nebo se ze mě dělá srandu. Čekaj, Inferno Drap, anebo... Čekaj, to je silnější. Já nevím. Vůbec netuším, co se dělá. Nevím, tak hází šípy. To je jako... Poprvé v životě hraje, nebo co? Já to nechápu. Nebo já nevím, jestli mě chce nějak vytrolovat. OK. A nechávám a... Já nevím, dám třeba Graveyard na hlavní, protože... Proč ne? Proč ne, že jo? Já mám celkem vysoké lebe. Já jsem tuhle tu hru popravdě fakt nepochopil. No nic, jdeme si dát další hru. Super vůbec hrál, nehrál, no. Dobře, dobře, jdem dál. Čekám, co je super. Že najít ze zadu. A my to musíme nějak vymyslet. Co to bude hrát další? Wizard? Tady lidi hrajou Wizardy celkem rádi, co? Jdem sem a přepadem Wizarda takhle. Zabijem ho včas? Nezabijem ho včas, bohužel, nevadí. Ale připravím si tady velký push a teď bychom měli dát Graveyard. Co to stihneme včas, aspoň by to trošku tankovali. No a dodal ještě Valkyrie, ok. Toho bude stát ten Graveyard celkem dost, no. No. Budeme bránit mušketou. To je overkill ten, co tam dal. Valkyrie i Inferno a proto... Tak dopadl. Wizard, počkáme. Wizard Hook. Pojď to zabít. Ježiš, Wizard, to je strašný ten Wizard. Budu Giant zadu, on hodí Hoga. Nehodí Hoga, ale měl by šanci, kdyby hodil Hoga. Jde pomaličku za mě a já vím, že hraje Inferno. Aha, všechno hází do zádu. OK. Můžeme dát sem, ale bude nás to stát tak na mě. A jo, přijde ten Graveyard, který jsme chtěli. OK, můžeme tam hodit i Poison. Takže tam má všechny tři jednotky, což je overkill podle mě. Zbytečně tam jsou tři jednotky. Wow, tři jednotky. Jenom na obranu Graveyardu. Wow, wow, wow. GG. Tyjo, no. Zase, já vím, že nepodceňuje, nemáte nic podceňovat, ale on ten Graveyard, dá se říct, přeceňuje. Protože tohle to nemůže prostě někdo udělat normálně. Já to už dám normálně Poisonem a normálně Logem. Myslím, že nemáme to pořádně, ale je to GG. Yes, máme tam výhru. Dali jsme to nějak. Nejlepší na tom je, že ty lidi prostě tam házejí všechno na jednu ránu a mají štěstí, že soupeř prostě nemá, nebo já jsem prostě neměl karty na ruce správně, abych to vykountroval tak lehce a získal elixirovou výhodu. Což je nejvíc na to dostává. To nevadí. Nic, máme tu poslední deck. Tři muškety, banditka a kolektor. Takže jdem na to a tentokrát ale s Nightwitchkou. Čekáme, co udělá super zase, aby nehodil zase na mě. OK, už víme, co hraje super, dáme sem Elixir Collector. Pumpujeme okamžitě. Mezitím, co to bude tankovat, Ice Spirit, tak Nightwitchka to zabije. Aha. To jsem nečekal. Že až tak. Wow,
tak to můžu všechno hodit sem na jednu stranu, protože tam, aby to zničili co nejdřív, i když budeme mít třeba spell, protože máme tu hodnotu elixírovou, kterou klidně můžeme využít. A budeme pumpovat dál samozřejmě. A o tom je, abychom nedostali takový brutální damage, zatím nehodí žádný spell, což je divný. První spell teda. Wow. Bude nejspíše hrát s... Jasně. A pušeme zpátky, no. Nebo ne, nepušeme zpátky. Pušeme zpátky a vlastně jedeme další kolektor, no. Je tam další kolektor. Musíme získat další kolektor. No, tak to aspoň dá nějaký ten damage menší. Ještě zap má, jo. OK. Takže to teď můžeme, ježiš, rozdělit. Misclick. Misclick, no. Ne, fakt. To jsem vůbec nechtěl hodit, ale OK. Jenom na tady tu stranu push úplně. Musíme speed pushovat, protože to jsou tři muškety. Co jiného. OK. Ježka je dole a jde damage. Jep. Dáme zase tři muškety. To na to, že jsem dal ty muškety úplně blbě, tak jsem nechtěl. Já jsem chtěl speed pushovat totiž. Tak to padlo celkem dobře. A pušujeme zase na tady ty straně, že jo. A dáváme okamžitě ještě banditku. Pojď. Jdeš ní tam? Je to tam. Takže zde je účel toho, že musíte získat takovou elixírovou výhodu, potom to tak pušnout, že prostě soupeř neví. A pořád pumpovat a určitě to nedávat na jednu stranu jako já. Je to tam? Je tam výhra! Jdeme na to, jdeme na další. Takže dávám okamžitě elixír kolektorů. Čekáme, co zahraje soupeř dále. OK. Už víme, co hraje soupeř trochu. Vydáváme Ice Spiritku, Ice Golema. Zase je gardi. Tak tohle to bude zase něco ty. Wow. Tohle to bude zase něco. No, my půjdeme pumpovat dál. Aha. OK. Teď použij okamžitě. Jo, má ještě raketu, jo. OK. Dobře. Je krásně. Aha, náš zap. Jo, OK, tak náš zap, co ani nedokáže zabít, to mi nevadí. OK. Teď to musíme zase okamžitě takhle ubránit a připravit si push velký. Má raketu totiž, soupeř má raketu, no a spiritku tam hodí ještě určitě. A to propušujeme. Propušovali jsme to krásně. Aha. To dole. A jsem zvědavý, jestli mě bude dále vymělit hoga na mě. OK, hop už běží teda. A ještě to musím vypadat. OK. To je na raketu už. A my si připravíme tady push. Dáme si tady sem na tuto stranu, tohoto sem. Dáváme to sem. A pošlím dál. Dáme sem banditku. Takže sem dáváme eskolema. Sem dáme najvičku. Dáme freeze. A zase půjdem dál, no. Soupeř pořád nepropušoval to stále. Musí použít raketu, ho chci donutit k tomu, aby použil raketu. A tím, že použil raketu, tím pádem už by neměl být možný použít raketu v posledních vteřinách. A toho bude stát hru, dá se říct. Protože by musel mít další raketu a musel by to stihnout teď dát. Wow. Good luck. Aha, takže to stihnout, jo. Čiči. GG, no.
Tak jsem myslel, já jsem říkal, že ho donutím k té rakete, ale když tam hodil raketu, tak... Takhle to padlo, no. No doufám, že se mi to povede tyhle ty deky hrát na V4 a až tohleto video budu vydávat. Tak si ho zahrajete, tak si to zahrajete a budu radostně jen koukat, že prostě se vám to video líbí, no. Nezapomeňte tam teda hodit like a odběr a já se vás s vámi vidím zase v dalším dílu dalších metadeků. Zatím lidi, čau.